Tak jo, pojďme si popovídat o něčem, co máme všichni rádi, o novém telefonu. Ale jak si vybrat ten správný, když je jich tolik? Tady je rychlý průvodce, který vám to trochu usnadní. Nejdřív si promyslete, kolik chcete utratit. Telefony mají různé ceny, takže si urhejte limit. Dražší neznamená vždycky lepší. Pak se zamyslete, k čemu budete telefon hlavně používat. Jste fanoušci focení. Hledejte telefon s dobrým foťákem. Hrajete rádi hry. Budete potřebovat telefon s rychlým procesorem a hodně RAM. Důležitá je taky výdrž baterie. Pokud jste pořád na cestách, potřebujete baterii, která dlouho vydrží. Koukněte na mAh, čím víc, tím líp. Nezapomeňte na operační systém. Máte radši Android nebo iOS? Každý má svoje aplikace a služby, tak si vyberte, co vám víc vyhovuje. Paměť je taky důležitá. Pokud hodně fotíte nebo stahujete aplikace, vyberte si telefon s větší pamětí nebo možností rozšíření. A nakonec, design a provedení. Telefon budete hodně držet v ruce, tak ať se vám dobře drží a něco vydrží. Takže shrnutí. Cena, použití, baterie, systém, paměť a design. Když si tohle zapamatujete, určitě najdete ten pravý telefon. Hodně štěstí s nákupem. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a kliknout na zvoneček, ať vám neuniknou další tipy. Uvidíme se v dalším videu.